pečeme si banánové šátečky. Mám tady rozbalený plát listového těsta a už jsem ho měla v lednici díl, tak se stalo to, že tady ke konci už se to láme. No tak co? Tak to takhle z toho uříznu, dám si to na stranu a použiju jenom ten pěkný rovnej. Otočím si ho, rozdělím si ten papír na půlku, protože mám malou troubičku, tím pádem i malý pekáček. Tak, takhle si to rozpůlím, dám si to na stranu a pokusím se vyrobit čtverce tady z toho zbytku. No, takhle podelně je to jasný, to je na třetinky, ty mi do toho nekecej. Tak, a když to udělám půl, jo, to by mohlo být. Takhle, na půl a na půl. A je to úplně přesně, jak když to tak mělo být. Do prostředka každého toho čtverce si vyskládám kousky banánu. No, já měla strach, že mi to nevyjde, a ono to vyšlo, ještě mi zbylo, no, dvakrát do pusy mi zbylo, no prosím. Tohle si dám na stranu, tady si dám flek s papírem a tady mám připravený párátka. Těma ty šátečky si budu zajišťovat, protože oni se rádi rozvírají při pečení. Tak. Zabalím si jeden šáteček, tak a takhle do něj píchnu tu špejli, aby se mi to nerozvíralo. Ještě jednou zabalím šáteček a párátkem zapíchnu. Šátečky máme na plechu a půjdou do trouby na 200 stupňů 15 až 20 minut. Nemašluju vajíčkem, protože stejně přijdou nacukrovat a to vajíčko by pod tím nebylo vidět. Tady máme hotové naše šátečky. Tak je můžeme vyndat na mísu. Tady máme naše šátečky s banánem. Dobrou chuť. A na to nejdůležitější jsem zapomněla. Cukr. Cukr. Tak. Nacukrovat hezky.
Teď je to kompletní. Naše banánové šátečky. Tak, teď dobrou chuť. Ještě tady máme tu odkrojenou žíželku. No, tak se s tím nebudeme vůbec rozmýšlet, co udělat. Jednoduše ji rozdělím na 4 díly a upeču. Jak to tam tak nejlíp poskládat, no. Takhle, tak. To je on čo. No. A budeme mít, co budeme mít? 4 tyčinky. K pivu nebo k vínu. A nebo jen tak. Tak. Tady máme upečené ty naše zbytečky odříznuté. Krásně se to rozbalilo, nezůstalo to srolovaný. Tak. A máme pár sušenčiček. Taky můžu k tomu popřát dobrou chuť. To se hodí třeba k snídani, k čaji. Tak ahoj!